Dobrý večer, já udělám takový ten obecný úvod k seznamení vás trošku s tím, co to je TTIP a kolega z Polska potom naváže s jednou obzvláště znepokojovou doložkou, která je známá pod zkratkou ISDS. Nejprve je potřeba chápat tu dohodu TTIP poněkud v kontextu toho, co se nám děje v rámci mezinárodního obchodu. A to je situace, kdy už delší dobu nám nefunguje Světová obchodní organizace, je v situaci, kdy se 13 let vedou jednání kola Dauha, kola, které mělo za cíl, aspoň teda na papíře, pomáhat rozvojovým zemím. A toto kolo není uzavřeno a otázka je, jestli vůbec kdy bude. A následně na tahle jednání se začínají objevovat nové tendence. První z nich byla uzavírání zón volného obchodu, jaksi bilaterálně, třeba Spojené státy, Jižní Korea. A ta tendence těch posledních let, a co je docela signifikantní let po velké recesi, to znamená po roce 2008, je vytvářet něco jako obchodní a investiční bloky. Spojené státy totiž nevedou jenom jednání o TTIP s Evropskou unií, ale také na druhé straně svých vodních hranic. V rámci TPP, což je Trans-Pacific Partnership, vedou jednání s dalšími zeměmi, kam patří třeba Austrálie, Japonsko, Vietnam a další. To je takový jako obecný antré. TTIP je název Transatlantic Trade and Investment Partnership. Na transatlantické obchodní a investiční partnerství. Já jsem nedávno psala jeden článek, kde jsem to partnerství spíš překřila na vazalství, ale je potřeba se podívat trošku hlouběji do toho, co zatím víme nebo co minimálně můžeme odhadnout z minulých zkušeností. Jedna z těch nejvýznamnějších zkušeností, kterou prozatím máme, je dohoda NAFTA. Severoamerická zóna volného obchodu, která byla uzavřena, respektive vstoupila v platnost v roce 1994, Spojené státy, Kanada, Mexiko. Právě tady se velmi silně projevila ta doložka investor stát, o které bude hovořit kolega, takže já ji nechám stranou. Ale ta TTIP na ní hodně navazuje, a to nejenom proto, že Spojené státy jsou také tím iniciátorem, jsou tím, kdo jaksi přišel s tou nabídkou nebo s tou úvahou, že by bylo dobré, aby vazby mezi Spojenými státy a Evropskou unií byly, řekněme, na užší úrovni. O té naftě hovořím hlavně proto, že jak je od roku 1994, tak už zkrátka dobře máme nějaké analýzy, máme statistiky a můžeme se podívat na to, jaké měla dopady. Máme co vyhodnotit, máme se jakoby o co opřít, je tam prostě nějaký materiál. Tak, tomu se vrátím. A teď pojďme se rychle podívat, jak se oficiálně argumentuje, co dobrého nám přinese TTIP. První věc je, že my nemáme úplně přesné informace, protože, jak asi víte, to jednání o TTIP probíhají v takovém polotajném režimu, kdy se něco částečně uvolní, ale my toho víme relativně málo. Nicméně zase netápeme úplně ve tmě, protože právě na základě minulých zkušeností a i těch zájmů těch jednotlivých aktérů, teda hlavně Spojených států, můžeme dost dobře usuzovat, o co v této dohodě jde především a také jaká je argumentace zastánců této dohody. Ta hlavní argumentace je, že tyhle dohody prohloubí obchod a investice a že to bude mít prospěch. Já bych to oddělala, protože právě ta NAFTA i další dohody nám ukazují, že skutečně dohody tohoto typu prohloubí obchod a investice. No to bez zesporu. No, o tom bych vůbec nepochybovala, pokud se odbourají nějaké tarifní překážky, které ještě stručně zmíním, tak se bez zesporu prohloubí obchod a investice. Problém je v tom, že ono to jako nemusí mít úplně dobré dopady na to, čemu říkáme životní standard. A nebo dokonce na to, jak se říká, nová pracovní místa. Ano. Tohle jakoby za prvé, empiricky žádnou dohodu, která by vám jasně ukazovala, že vznikly tisíce, statisíce nových pracovních míst, nenajdete. A za druhé, to nemáte ani v teorii. Musím, jako mezinárodní obchod je můj obor, je to, co jsem vystudovala, čemu se profesně věnuji celý život. A já neznám žádný teoretický koncept, který by říkal, že volný obchod vede ke vzniku nových pracovních míst. To není vůbec jeho úkol. Úkol volného obchodu je přinášet efektivitu a specializaci.
A to může mít velmi různé dopady podle toho, jak ta země vypadá, jakou má ekonomickou strukturu, jaké fázi svého rozvoje. No, to prostě nelze automaticky říct, že volný obchod přináší nová pracovní místa. To je nesmysl. Může tomu tak být, ale velmi často, a to vidíme konec konců na těch posledních dohodách, je přesně naopak. Konec konců právě dohoda NAFTA přispěla k tomu, že Spojené státy se do značné míry deindustrializovaly. Takže to je první zásadní námitka. Lze najít i metrologické studie. Já jsem si radostně konstatovala, že nedávno vyšla jedna, která je na bázi metrologie UNCTADu, což je organizace OSN, a ta dochází k naprosto opačným závěrům než takové ty optimistické prognózy, kolik tisíc, sta tisíc nových pracovních míst vznikne, ale naopak dochází k tomu, že samozřejmě ta pracovní místa spíše ubydou, protože dojde k té racionalizaci, že jo, prostě jo, tomu specializačnímu profilu, který může mít ten dopad tedy spíše negativní z hlediska tvorby pracovních míst a konec konců i z hlediska dopadu na HDP. Tak. O co jde? Já si myslím, že tam je několik zájmů ve hře. První, co si musíme zapamatovat, je po velké recesi. Má nějaký důvod. Druhé, iniciátorem jsou Spojené státy, ne Evropská unie. A Spojené státy ta jednání vedou na obě dvě strany. Jak na Atlantiku, se týká nás, tak Pacifiku. To znamená, má to i nějaký geopolitický rozměr, o kterém já se domnívám, že je velmi, velmi důležitý. Potom je tam nějaká, řekněme, úvaha ekonomicko-regulační a potom je tam ta speciální arbitráž, které bude hovořit kolega, já se k tomu nebudu se míchat do tématu. Tak první, co si musíme říct, je, že už dnes obchod a investiční toky mezi Evropskou unií a Spojenými státy jsou velmi intenzivní. Já jsem to včera jsem to přednášela, takže to mám ještě poměrně čerstvě v hlavě. Když se podíváme na Evropskou unii, tak její hlavní externí partner, nemyslím jako mezi sebou, ale hlavní externí partner jsou Spojené státy. Máme se Spojenými státy přebyty jako celková Evropská unie. A zároveň největší investiční toky jsou také se Spojenými státy. Samozřejmě je to různých zemí, že jo, třeba intenzivní vazby má Velká Británie. Ale zkrátka, protože ty vazby jsou intenzivní už teď. První bod. Druhý bod je, hovoří se o odstranění tarifních překážek. No, jak EU, tak Spojené státy jsou ve světové obchodní organizaci a i když ta už nám dneska jako nefunguje moc ideálně, ale je de facto takové smrtelné křeči téměř, tak zkrátka dobře, ale ta celní zátěž je velmi malá. Ta celní incidence mezi těmi zeměmi nepředstavuje žádnou významnou překážku. No, teď to vidíme i na té statistice. Spojené státy jsou nejvýznamnějším partnerem Evropské unie. Externí obráci to platí taky. No, dává to nějaký smysl. A pak tady máme ty netarifní překážky. Netarifní překážky znamená teda necelní. Tam to je taková pestrá kategorie. Co tam může všechno patřit? No, všechno, co je jiné než co, jako já jako nebudu tam jako hovořit v nějakých dovozních přirážkách a podobně, což samozřejmě taky patří. A tam jde hlavně o to, že mezi ty netarifní překážky, které jsou jaksi na tapetě v těch posledních letech, patří dominantně odlišné standardy, odlišná regulace. A ta je vyjadřována různým systémem povolení, certifikátů, hygienických, bezpečnostních, environmentálních standardů a podobně. V této oblasti, a to asi vám tady nemusím vysvětlovat, to víte, jako Evropská unie je úplně někde jinde než Spojené státy. Její standardy jsou podstatně vyšší, de facto můžeme říct, že jsou nejvyšší na světě, ale z nějakého důvodu představitelé Evropské unie se domnívají, že to je ostuda a že to není na to, aby bylo to pyšní, a naopak se stydí za to, že jsme se ještě nevrátili zpátky na úroveň Bangladéše. No, každopádně ta úroveň je jiná, ať už se to týká vazeb na Mezinárodní organizaci práce, International Labour Organization, nebo ať se to týká právě třeba těch environmentálních standardů a podobně. Si připomeňme, že jsou to Spojené státy, které vedou tato jednání, které vlastně jakoby velmi intenzivně na ně tlačí, ta iniciativa nevzešla z Evropské unie. Položme si jednoduchou otázku. Touží americké korporace potom zavést vyšší environmentální a sociální standardy? Chtějí se dostat na úroveň Evropské unie? Já o tom silně pochybuji. Ano, myslím si, že spíš naopak, tím jejich cílem je nastavit, nebo respektive ještě intenzivněji prohloubit ten proces, kterému říkáme závod ke dnu.
to znamená začít pracovat na tom snižování. Speciálním cílem je potom zavést tu doložku investor stát, která je v naftě článek 11, o které bude hovořit kolega, jako mezinárodní standard. Na tom je zájem. Ta doložka už je dneska konec konců světově dost rozšířená. Takže to jsou jedny z těch motivací, když se zase podíváme na to načasování, se k tomu ještě jednou vrátím. Není žádná náhoda, že dohody, jednání o těch dohodách, jak TPP, tak TTIP, se objevují v závislosti na tom, že WTO má velké problémy a po velké recesi, to znamená po roce 2008. Potom v roce 2008 totiž všechny velmoci začaly, mimo teda Evropské unie, a to nepovažuji za velmoc, začaly hledat nějaké cesty rozvoje. A nejenom ohledně, řekněme, rozvoje ekonomického, ale nesmírně silnou roli v tom hraje geopolitika. Znamená, to, co my dneska pozorujeme, je, že se vytvářejí, nebo je snaha vytvářet, veliké bloky, které budou spjaty obchodně investičně, ale také společnými pravidly a nutně i vlivem té dané velmoci. Tenhle proces už probíhal dřív v rámci Latinské Ameriky, když tam má, řekněme, tu velmi silně progresivní podobu. Potom to jsou Spojené státy, TPP, TTIP. Ale ještě předtím, úplně na z těch prvních iniciativ vzešla z Ruska, které navrhlo kooperaci Evropské unii, bylo odmítnuto a následně se, řekněme, spíše přeorientovalo na Střední Asii a taky na spolupráci s Čínou. A minulý rok zareagovala Čína, když někdy touhle dobou oznámila, že chce oživit projekt té hedvábné stezky, jak po moři, tak po zemi. Hovořím o tom hlavně proto, abychom si uvědomovali, že tohle je o TTIP. Není evropská záležitost. Je to součást širší geopolitické úvahy o tom, jak se nám přetváří svět. A nejde jenom o to, kdo kde, jaká korporace, co urve, bych tak řekla, ale jde o to, čí pravidla budou platit na tom území a čí vliv se bude kde determinovat. No? Já jsem v jednom svém článku to nazvala nová velká hra, The Grand New Game. Jo? Začíná nová velká hra, nové velké přeskupování. Ten multilateralismus je efektivně mrtvý. Teď říkám, že by se mi to líbilo. Když to shrnu, už dnes vidíme, že ty vazby mezi Evropou a Spojenými státy jsou z tohoto hlediska relativně hodně intenzivní. Proč tedy ještě tlačit na intenzivnější, ještě na silnější vazby? Myslím si, že ty důvody jsou jednak nastavení těch pravidel, jednak zbavení se Evropské unie tím tlakem na snížení jejich standardů, to znamená, myslím, jako zbavení se jí, že jako odstraníte, ale že prostě odstraníte to, co by mohlo být jinde považováno za dobrý příklad, nebo něco za inspirující, prostě snížíte ji na tu úroveň jako ve Spojených státech. Další úvahy se mohou týkat dolaru. Jestliže budou ještě intenzivněji probíhat obchody, investice mezi Spojenými státy a eurozónou, která na tom není moc dobře, tak by to mohlo znamenat další posílení amerického dolaru. No a to je samozřejmě velmi mocný nástroj americké politiky, velmi nutný nástroj, dokonce Američané by velmi neradi přišli o jeho dominantní pozici a když ta eurozóna si vede mizerně, tak pořád je to nějaký jako trošinku konkurent. A v neposlední řadě si myslím, že jeden z těch hlavních důvodů, kromě té arbitráže, která byla můj kolega, takže mu nelezu do zelí z tohoto hlediska, je ten důvod geopolitický. Když se podíváte na dřívější prohlášení, ať už teda u nás dobře, tak zjistíte, že se hodně hovoří o diverzifikaci, že? O tom, že by měly být intenzivnější vztahy se zeměmi BRICS, teď někdo z toho má samozřejmě záchvat, ale obecně prostě taková větší jakoby diverzifikace na jih a na východ, která by samozřejmě se byla v rozporu s tím, k čemu ta TTIP táhne. Já bych to uzavřela tím, jak se prořekl pan náměstek Tlapa na konferenci na VŠE, kde se samozřejmě na mé alma mater sešli výhradně snad jenom zastánci, že asi jak jinak. A on tam řekl, že i v souvislosti s tím, co se dneska děje na Ukrajině, je dobré, že ta TTIP tu Evropu odsune od tohohle prostoru směrem ke Spojeným státům. A upřímně, já si myslím, že tohle je dokonce možná ten hlavní cíl TTIP, to znamená odříznout Evropu od Ruska
a přesunout ji naprosto do té americké zóny vlivu. Konec konců, proto jsem jeden z článků nazval, že se jedná spíš o vazalství než o partnerství. Když se podíváte na bratříčka TTIP, na TPP, Trans-Pacific Partnership, transpacifické partnerství, a když se podíváte na ty země, které vyjednávají se Spojenými státy, tak zjistíte, že vám přesně vytvářejí oblouk kolem Číny. O co tedy jde také? Jde také o to, aby TTIP a TPP vytvořila zóny amerického vlivu, kde budou mít silné postavení americké korporace. Kde se bude hrát podle jejich pravidel, to je velmi důležité. Ten má sílu nastavit pravidla. Kde budou obíhat dolar, samozřejmě. A zároveň tyto zóny mají za úkol zpomalit, nebo dokonce znemožnit, rivaly, geopolitického rivala Rusko a ekonomického rivala Čínu. To je ten, podle mého názoru, ten pravý silný účel těch dohod. A možná ještě poslední poznámka. Já jsem se výměně hodně zabývala tou naftou. Potom se tomu možná dostaneme v diskuzi dopady severoamerické zóny volného obchodu. Říkám, máme na to mnoho analýz, které se věnují hlavně tomu slabšímu partnerovi Mexiku a dopady na Mexiko. Víte, málo kdo ví, že když prezident Obama začínal svou kampaň, teď myslím úplně to první, a když ještě jakoby bojoval uvnitř demokratické strany proti Hillary Clintonové, tak velmi silně kritizoval naftu. On byl jejím velkým odpůrcem, teda slovně. A dokonce řekl, nafta helped Wall Street, but hurt Main Street. Nafta pomohla Wall Streetu a poškodila Main Street obyčejného Američana, bychom mohli přeložit. Zdá se, že tahle retorika je dneska zapomenutá, protože TTIP na tu logiku základní v těch hlavních parametrech samozřejmě navazuje. A já si myslím, že to je jako velice zajímavý obrat, který pozorujeme u té americké administrativy. Ale je to i jeden z důvodů, proč si myslím, že právě ty ekonomické důvody nejsou jediné. Že u té dohody jde skutečně velmi silně také o geopolitické vlivy. Znovu opakuju, ta vazba mezi USA a Evropskou unii už je dnes poměrně intenzivní. Komu a proč ta o to by byla ještě intenzivnější? Ten argument, že to povede k ekonomickému růstu a ke vzniku nových pracovních míst, je minimálně nepodložený, protože z těch minulých zkušeností, ať už empirických, to říct rozhodně nemůžeme, a teoreticky opakuji, mezinárodní obchod tady není proto, aby tvořil nová pracovní místa. To není jeho účel. Od toho jsou politiky sociální, prostě strukturální a tak dále, ale není od toho volný obchod. Ono tady má úplně jiné makroekonomické úkoly a chtít tohle od něj je naprosto mimo. To znamená, ptejme se, proč nám to někteří, říkají, ale otázka je samozřejmě, jestli tomu teda sami věří, nebo jestli jsou informováni záměrně z jiných stran. Co prospěje, je potřeba velmi intenzivně o tom hovořit, dostat to do veřejné debaty, protože všimněte si, jak málo se o tom mluví. Jako tady je nás hafo, to je úžasný, ale u veřejných prostředků, sdělovacích prostředků téměř nic. A tím skončím poslední, kdyby se TTIP uzavřela, a ty ostatní ne, třeba hrvátou se skutečně někam stranu, kdyby se uzavřela TTIP, tak to bude největší obchodní a investiční blok na této planetě. To je docela už významná věc. Takže není trošku zvláštní, jak málo se o tom mluví, že tohle není nějaká normální obchodní investiční dohoda. To je poměrně dosti velký zásah do toho, jak si my, Češi, Evropané, představujeme budoucí rozvoj, ať už teda v rámci ČR nebo v rámci Evropské unie. Takže je potřeba pátrat po těch informacích a chtít hlavně tu veřejnou debatu, protože si nemůžeme nechat líbit, aby takhle zásadní téma bylo odmítnuto s tím, že to je nějaká technologická otázka. Není ani náhodou. Děkuji za pozornost a těším se na diskuzi.